Vraťte mi ho. Ale já mám rád takovéhle věcičky. Vezmi si ho. Je přece tvůj. Vy jste kdo? Vypadáte skoro jako Proust. Tak vy nejste Jack Proust. Obtěžují mě. Vy to má telefonní společnost. Meziměstské hovory. Občas přece voláte, ne? Jo, to jo. Ale neplatím účty. A vám už teprve ne. Pořád sem leze nějaký Brewster. Odmítám zaplatit. Kilt. Co vám říká Dolores Hayesová? Dolly Hayesová, Dolly zvaná Dolores. A teď jsme doma. Ta má na svědomí ty hovory. Do Washingtonu, do Edenu, do ďábelského kaňonu. A není to jedno. Není, Kilty! Bylo to moje děvčátko. A já jsem její otec. Nesmysl. Vy jste tak leda cizí literární agent. Mezi otci já mám spoustu přátel. A přestaňte na mě mířit tou věcičku. Mám taky takovou podobu. Sednout! Nemusíte na mě řvát. Chci si jenom zakouřit. Umírám touhou po cigaretě. Umřete tak jako tak. Už toho nechte. Začínáte mě nudit. Kilty, soustřeďte se. A myslete na Dolly Hayesovou, kterou jste unesl. To má být rozsudek. V poetické formě. Mám to číst na hlas. Protože si přelstil hříšníka. Protože si přelstil lstivého. To není špatné. Když jsem stál nahý jako Adam před federálním zákonem a jeho páchnoucími hvězdami. Hrone, to je věc. Protože si mě podvedl a zneužil mou vnitřní zárodečnou nevinnost. Protože si vzal mou panenku, rozsekal ji na kusy a zahodil její hlavu. Proto za všechno, co si udělal, proto za všechno, co si neudělal, musíš zemřít. To je moc pěkná básnička. Pokud vím, vaše nejlepší. Jo. Ale tohle jste trochu přehnal. Nemyslíte? Hrome, buďte trochu opatrnější. Takhle přece nemůžete pokračovat. Já jsem dramatik. Napsal jsem komedie, fantazie, tragédie. Naučím vás, jak na to, jestli chcete. Neblázněte. Jestli ke mně koho chováte zášť, já vás odškodním. Přisahám, že jsem ji nenutil. Šla se mnou sama, to ona to chtěla. Dejte mi tu věc. Pro Boha. Money.
musím našlapovat opatrně. Musím mluvit šeptem. Vy se nesmíte zbláznit do mé Lolity. Je to jenom nymfička. Musíte být obezřetní, tiché, letmé. Všechno trvá jen krátce. 13, 14, 15 a 15. Konec. Rozplynou se jako hvězdy v září slunce. Jsou tu malí démoni s kapkami ve slabinách. Jsou tady mezi námi. A vůbec neví o své neskutečné moci. Musíte být umělec. A šílenec. Nestoudný, melancholický. Zoufalý. Abyste je dokázal rozeznat mezi ostatními krásnými dívenkami. A abyste jim dokázal podlehnout. Dolores! Tak Dolores! Tak mě tak napadá, co se s těmi nymfičkami vlastně později stane. Molinko, zase obtěžuješ našeho hosta. To je v pořádku, paní Charlotte. Dolores, okamžitě odejdi do svého pokoje a tam si poslouchej tu svoji strašnou hudbu! Kdo chce vidět moji novou taneční kráci? Prostě nemožné. To je v tomhle věku normální. Teď ve 13 je z ní učiněný zpratek. Vysvědčení taky nebylo nikterak válné. Kdybyste tu na podzim ještě náhodou byl, poprosila bych vás, jestli byste jí nepomohl s úkoly. Připadá mi, že umíte všecko. Paní Hejzová, já... Já vím. Uznávám, že můj dům nevypadá zrovna jako klícka. A vy tu nemáte potřebný klid. Ta holka vás prostě pořád musí opravovat. Klidněji občas pořádně plesknete. No, tak to by nebylo nejlepší. Vy jste neuvěřitelně romantický. Paní Talbotová říkala, že jste prý spisovatel. Snad vás nezajímají knihy. Ne. Jenom někdy, ale radši mám filmy, jsou takové napínavější. Pane profesore, kdybyste si to rozmyslel, šla bych s cenou dolů. Léto v Ramsdale bývá moc krásné. Je vám něco? Ne, to přejde zub. Máme tady výborného zubaře. Je to ten náš tlustý soused. Jak to, že nejsi ve svém pokoji? Přišla jsem vám dát dobrou noc. Stal se snad zázrak, že se jednou dokážeš chovat slušně? Dobrou noc, pane. Ahoj. Pane Humberte, já nenaléhám. Konec června je daleko. Rozmyslím si to. Pojďme. Nepřesvědčivě. Zatraceně nepřesvědčivě. Co pak můžu té úžasné ženě říct, že bych tu zůstal celé léto, podzima, klidně další 2 roky. Nesmím propadnout sentiment. První skutečná nymfička v mých krotkých spárech. Každý den tě mám u sebe, má Lolito. Červený měsíc zázraků.
V noci ve mně tančíš, ráno se mi zdáš. Začínáme mít obavu, jestli to vůbec přežiju. Myslím, že mám něco v oku. Cítím to. Švýcarská selka. By ti to udělala špičkou jazyka. Vylízne. Jo, jasně. Mám to zkusit? Já sám. Senza, je to fakt venku. To druhé taky? Troubo, vždyť tam nic. Tak jo? Tak dík. Umíte hrát? A ty? Kdo tě naučil tohle? Co? No ten postoj. Normálka. Vy jste nějaký trenér. Ne. Já jsem výborný trenér. Chytej. A, second service. Kolik jich prosím tě ještě máš? 1000, milion. Máte do vás úplně blbá. Nepovídej. No fakt. Sluněčí jezero, říkáš, jo? Jo. Nechte si to. Matka šla do kostela? Ona chodí každou neděli do kostela. A ty tam nechodíš? Jsem hrozně neposlušná holka. Pěkný co? Kde jsi to vzala, prosím tě? Dej mu to! Dej jsi to! Pojď sem! Tak jde! Myslím, že mám něco se zubem. Měl bych zajít k tomu zubaři. Výstavní explozi. Její matka je na místě zlikvidována. Roztrhána na kusy. Lolita kňourá v mém náručí. Jsem Humbert Statečný. Humbert Ohas! Jsem na sebe pyšný. Ukořistil jsem medovou křeč a ochránil přitom její čistotu.
To dítě o tom nemělo ani potuchy. Vůbec nic se jí nestalo. Vůbec ničeho si nevšimla. Pane Huberte? Co chceš ty, stará rašpole? Nad vás ten rošťák si ještě nebolí. Trochu to přešlo. To jsem ráda. Je přece tak krásný den. Škoda jen, že jste nebyl u Chatfieldových na obědě. Jsou to moc milí lidé. Nechala jsem u nich Doli přes noc, aby si zvykla na malou Phyllis. Odjíždí ráno do tábora Q a Dolinka pojede ve čtvrtek. A žádné 3 týdny jako Phyllis. Nechám ji tam až do začátku školního roku. Letní tábor, krásná příroda, zdravé ovzduší, parta vrstevníků, interaktivní hry. A ta holka se začala vstekat, že nikam nepojede. Ale uznejte sám, má se pořád válet na terase, plácat na sebe šminky, šmírovat plaché pilné pány a při sebe menší záměnce se hned vsteka. A jste si jistá? Jste si jistá, že se jí tam bude líbit? Bude se jí tam líbit. A ještě se něčemu novému přiučí. Tábor vede Shirley Holmesová. Určitě jste o ní slyšel, je to taky spisovatelka. Co napsala? Dívku od táboráku. Prospěje to v mnoha ohledech, zotaví se a přestane myslet jenom na sebe. A teď si můžeme zapálit svíčky, jít na terasu a dát si něco na zub. Upekla jsem dort. 60 dní? Ta obrovitá žena mi přece nemůže ukrást 2 měsíce její nympičnosti. Humbert je poraněný pavouk. Zamiloval jsem se do Lolity na věky. Ale ona na věky Lolitou nezůstane. Lolitou, které dosud v pánvi nezahořel oheň. Lolitou, které se mohu dotknout. Lolitou s pronikavým hlasem Ofinou a lokínkami. Lolitou s lepkavou šíjí a tím nymficky vulgárním slovníkem. Já jsem Humbert Hustej, Mimoň Humbert, Suprovej Humbert, Pako Humbert, Exot! Jak mám přežít těch 60 dní? Mám se přestrojit za střízlivou chudobku a rozbít stan někde na pokraji toho tábora kvé v naději, že ho rusovlase nymfičky strhnou pokřit. Nevyhánějte tu ubohou opuštěnou paní s hlubokým hlasem. Plané smutné dny. 2 měsíce krásy. 2 měsíce něhy budou nevždy ztraceny. Já s tím nemůžu nic dělat. Vůbec nic. Ne, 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 ne! Stáně řvát! Už mám pokryt těch tvých nálad. Jednou jsem ti řekla, že pojedeš. Tak pojedeš! Jsem svobodný člověk a ty nemáš právo mi furt rozkazovat! Buď ráda, že odjíždíme, jinak bys měla takové domácí vězení, že? Klidně! Přestaň být drzá a okamžitě si nasedni. Tak s tím teda nepočítej, já nikam nepojedu! Stříček Humbert s tvým odjezdem do tábora naprosto souhlasí! Zrádce jeden! Chcete se mě zbavit? Tak dělej, slyšíš? Okamžitě si nastup. When I know I'm gonna
Třeba jsem vášnivá a osamělá žena a vy jste největší láskou mého života, teď už to víte. A tak buďte tak hodný, i hned se zbalte a odejděte. Snažně vás prosím, odejděte okamžitě hned teď. Nečtěte už tenhle nesmyslný dopis do konce, odejděte. Chcete-li zůstat, znamená to jediné. Chcete se pro mě stát tím, čím pro vás já, celoživotním partnerem a být tátou mé holčičky. Služku. Nějakou takovou, jako mají Talbotovi. A aby bydlela s námi. Není kde. Ale no tak. Ty podceňuješ možnosti našeho domu. Nastěhovali bychom ji do Lojna pokoje. Stejně jsem z té díry chtěla udělat pokoj pro hosty. Charlotte, kam uložíš svoji dceru? Obávám se, že to už to vůbec nemusí zajímat. Lorinka totiž pošupe rovnou z tábora do internátní školy s přísnou disciplínou a výukou náboženství. A pak univerzita v Berkeley. Promiň, drahoušku. Dej mi ještě šanci. Mohu ji třeba doučovat sama z Měříka. Už to mám promyšlené. Žádný strach. Nedělej si starosti. Všechno je zařízené. Charlotte. Myslíš, že tě dokážu zabít? Uděláme si konečně ten výlet k jezeru. Je tam ideální prostředí. Slunce. Nikde nikdo. Svítivé magické sluneční jezero. Nebo sluněčí ty má. Ohavná, korektní lady Humbertová, tak elasticky elefantická. Ucourané odpoledne. Jako stvořené pro rychlou bublinkovou vraždu. Zaplaveme si! Počkej chvíli! Musím si promyslet jeden nápad. Stačí trochu zvolnit. Sloboka se nadechnout, uchopit i za kotník a blesku rychle zaměřit pod hladinu. Hraju v tom nápadu taky já! Že se ptáš?
pohled a možná i slyšel její hlas. Prostě jí sešla budova na uprostřed jezera. To nemůže ze břehu nikdo vidět a i kdyby, tak stejně nepozná, co se tady právě děje. Dneska není ani ledová! Ne, ona není ten důvěřivý a nemotorný tuleň, co se zarusí hned při prvním loku. Je to nadprůměrná mořská pana. Vážíme jen po lehkých doticích. Žádné horké a mokré akty. Ach, Lolito, proč musíš mít tak věrnou a zásadovou matku? Tak mě napadá, modlíš ty se vůbec někdy? Myslíš takové to? Pohledni, pane, na ty okovy. Ale Nota, můžeš mluvit aspoň chvíli vážně. Žarloto, já mluvím vážně. Věřím v kosmického ducha inspirace. Není u vás někdo rodově zatížený? A vadilo by ti, kdyby byl můj dědeček, dejme tomu, Mohamedán? Samozřejmě na tom nezáleží, ale pokud bych najednou zjistila, že nevěříš v našeho Boha, tak si něco udělám. Stalo se snad něco? Hejzová, tě už volat rád nebude. Jsi netvor. Jsi ohavná, hnusná, kriminálnická svině. Ještě krok a začnu křičet. Nepřibližuj se ke mně. Charlotte, dovol mi, abych ti všechno vysvětlil. Dnes večer odjíždím. Tohle všechno si můžeš nechat, ale toho mizerného zpratka do smrti neuvidíš. Charlotte, všechno si špatně pochopila. Poznámky, které si našla, byly jen úryvky z mého nového románu. Naše jména jsem použil čistě náhodou. Prostě jsem je měl po ruce, no. Vypadni z tohoto pokoje. Ničíš život mě i sobě, Charlotte. Všechno to jsou jenom halucinace, tvoje halucinace. Rozmysli si to. Hned jsem zpátky, přinesu nám drink. Pojď, Charlotte. Napijem se a promluvíme si. Já ti to celé vysvětlím. Humbert, prosím? Ne, to jste si musel splést. Má žena je živá a zdravá. Charlotte, představ si, že volá ten zahradník od naproti a říká, že tě právě srazilo auto. A že seš. Mrtvá. Ahojky. Ahojky. Takže všechno v pořádku? Jasán. Takže maminka je v nemocnici? To jste si teda spolu moc dlouho neužili. A co jí vlastně je? No, doktoři ještě pořádně nevědí, co jí vlastně je, ale nejspíš něco s tím. No, zní to tak odborně. Odborně? Ale ne odborně, prostě něco se žaludkem, víš? Koukejlo,
Budeme se teď muset nějakou chvíli potloukat. Nemocnice je tady na venkově, kousek od městečka Leppingville a tam uvidíme všechno, co budou dávat v kině. No nekecej. A to jako fakt. Jasně. Teda tati. Čistě citového vztahu! No tak! Hrozně se mi stýskalo! Cože? Že se mi hrozně stýskalo! Je teda ne! Byla jsem ti fakt hrozně nevěrná! No je mi to úplně vpuk! Protože tobě na mě už stejně nezáleží! Proč si myslíš, že mi na tobě budeme tam každou chvíli. Nech toho, nech oblizuj mě ty otrava. Promiň, mám tě prostě rád, to je všechno. Já tě mám taky jako tak ráda. Prosil jsem o přístýlku a se vyspím klidně na ní, jestli budeš chtít. Ty jsi zbláznil. Proč, drahoušku? Protože, drahoušku, až na to přijde drahoušek máti, tak s tebou se rozvede. A mě zaškrtí. Koukej, Lo, z čistě praktických důvodů jsem tvůj otec. A v nepřítomnosti tvé matky za tebe zodpovídám. Nejsme bohatí a když budeme cestovat, tak budeme muset... Prostě spoustu věcí budeme muset dělat spolu. A dva lidé, kteří spolu sdílejí jeden pokoj, tak vstupují jaksi nevyhnutelně do jakéhosi... krvesmilství! Co pak se to stalo naší slečince? Jestli chceš něco vědět, tak jdeš na to špatně. Jak. Dočkej času. Hele, všiml jsi z toho chlápka dole v hale? Nevím, kterého myslíš, bylo jich tam několik. Přece toho s tím zvláštním pohledem. Vypadal přesně,
ale úplně přesně jako Kilty. Ten tlustý soused Ramsdale. Chopitelně ne. Myslela jsem toho spisovatele v reklamách na Cíga. Když ti něco povím, slíbíš, že se nebudeš zlobit. Až zítra. Teď už zůstaň v posteli, jo? Já si ještě skočím dolů na skleničku. Odporně jsem zlobila. Povíš mi to zítra. Kde jsi sakra našel? Cože? Povídám. Měsíc právě zašel. Zdá se. Kdo je ta děvenka? Moje dcera. Lháři. Cože? Povídám. Přešlo mrholení. Kde je její matka? Umřela. A. Tak to pardon. Mimochodem, mohli byste se mnou zítra poobědnout. To už bude ta sebranka pryč. My také, dobrou noc. Omlouvám se. Mám vypít. Vaše dítě potřebuje hodně spánku. Spánek je růže, jak říkají Peršové. Zakouříte si? Ne, právě jsem dokouřil. Chtěl bych vymalovat pokoj v tomto hotelu. Já bych to uměl. Nakreslil bych jezero nebo tygra, jak pronásleduje rajského ptáka. Dávícího si hada. Poslední záškup srdce nebo jen venušený kuličky na hradce skřínka. Tady jsou něžné a snové končí. Tady není loviště zločinu, tady můžete všechno. Máte to dovoleno. Zakletá kořist. Čeká na půli cesty.
surovče. Ty co? Ty hnusáku. Byla jsem holka jako kvítek a koukej, co jsi mi provedl. Měla bych zavolat Poldy a říct jim, že jsi mě znásilnil. Ty jeden dětku oplzlej. Jaký je číslo do té nemocnice? Chci zavolat matce. Počkej, tam volat nemůžeš. A to jako proč? Prostě nikam volat nebudeš! Proč nemůžu zavolat matce, když chci? Protože tvoje matka zemřela. Doma. Líbí se ti tady? V Berkeley. Stejně nechápu, proč jsme tu fantastickou jízdu zapíchli zrovna v Berkeley. No, zdejší univerzita má dobrý zvuk. Je tu dívčí gymnázium s progresivními metodami. Nikdo mě tady nezná a já mám alespoň klid na svoje psaní. Abys věděl, tak ta tvá progresivní škola je úplně pitoma. Učí nás tam samý pitomý krávy. Samý starý vraždy. Ještě štěstí, že tam mají aspoň ten divadelňák. Cože? Divadelní kroužek. Počkej, Lo. Ty chceš říct, že hraješ divadlo? Jasa. Teda ještě ne, ale brzo budu. Zatím tam děláme takový ty smyslový cvičení. Dolores, ty moc dobře víš, co si o divadle myslíš. Že se mi protiví jakožto primitivní a zahnívající útvar. Cítím z něj jen atributy doby kamenné nebo konstruované komunální nesmysly. Prosím tě, co to hledáš? Přečti si to. Doteková cvičení, jo. Představ si, že bereš do ruky pingpongový míček, lepkavou datli, horký brambor, kostku ledu, kotě, štěně, podkovu, pírko, pochodeň. Jak někdo může vymyslet takovou... Jsi slepá, nahmatej tvář řeckého jinocha, Syrana, svatého Mikuláše, malého chlapce, rozesmátého fauna, spícího cizího člověka, svého otce.
Lo, tohle tam všechno děláte? Prosím tě, co to má být? Co to děláš? To je scénář nové hry. A víš, jak se jmenuje? Ne, to teda nevím, jak se jmenuje. Zakletí lovci. Tam, jak jsi mě znásilnil. Dolores, nech toho. Já ti říkám, nech toho. Tady bude ten, jak se učím z té příručky o hypnoze a představil si, že jsem věla. Tady bude ten, jak budou lovit všechny ty lovce. Jeden je bankéř, druhý instalter, třetí policajt, čtvrtý hrovník, pátý pojišťovák a šestý uprchlej trestanec. Nakonec, pohledu si dal toho potulnýho básníka. Všichni mají červený čepice a brat vám celý. A nakonec tě přesvědčí, že ti ostatní lovci jsou jen jeho výplodem. Chápeš, že neexistují. Přestane. Ona, ale žádný jeho výplod není. A tak ho představí svým rodičům, aby mu dokázala, že je úplně obyčejná holka. A závěrečný polibek to všechno spojí jakože... Přelud a skutečnost splývají v lásce. Jak to víš? Dolores, tohle musí okamžitě přestat. Co? S divadlem je konec! Teď víš, jak mi na tom záleží. Jak ti na tom záleží? Moc. Hrozně moc. Tak dobře teda. To snad ne. Už zas? Ale přece. To, co mi dáváš, mi už vůbec nestačí. Potřebuju dostávat víc peněz. Myslíš, že holka v mém věku s tím může vystačit? Lolito, chci, aby tvoje hra byla skutečně dokonalou nápodobou prvotřídního tenisu. Nejde zde o praktické výsledky, ty nejsou vůbec důležité. Proto jsi mi zakázal moje balonky? Víš, má Carmen, měla by ses nejdřív naučit vnímat tenisovou hru jako geometrickou podstatu skutečného života. A uprostřed našeho bíle nalajnovaného času hřiště a sítě je jakákoliv zakolecenost nežádoucí a obleč si to tričko. Co se trička nesnášíš? Trička spolu nesnášíme. Teď je to ale v rámci hry. Jako by ti nestačily ty přivoblý chlapecký šortky. Lolito. Teď se soustřeď na uvedení míče do hry. Ano, stůj, tvůj postoj. Tvoří je celkem 4 body. Špička nohy, sotva ochmířené podpaždí, lesknoucí se paže a notně napřežená raketa. Tak, tak. A ty hledíš do zenitu mocného a spanilého vesmíru, který si stvořila jenom proto, abys do něj mocně práskla svým zlatým bičem. Hele, mluv srozumitelně, jo? Dolores, jsem tvůj otec a mluvím srozumitelně. Protože tě mám rád. Paráda. Ano, Lo. Krásně. Teď ještě jednou, pojď. A můžu jít hned k síti? Ach, ty můj vášnivý, milený miláčku. To víš, že můžeš jít hned k síti. Ano. Krás.
Pamatuj si, že volej na síti, to je něco jako balada s posláním. Ty máš dost. Jo? Dost čeho? Ale jen tak, znáš to. Neznám, Lolito. A doříkávej všechno dokonce, dotahuj všechno dokonce, jak forehandy, tak backhandy. Musíš být vytrvalejší. Nechala z domov kvůli táboru, tábor kvůli výletu a tak dál. Už se ti líbí moje podání? Ano. Je přímočaré, rychlé a čisté. Takže to můžu vyzkoušet s balónkem. No, tak dobře. Ale žádnou faleš. Míč musí mít dlouhý a elegantní odskok. Ideální pro můj staromodní lift. Z komety. To jsou střepy krásy hvězd. To je rozverná, průzračná harmonie její duši. To jsou dlážděné schody hotelu Černě. Kam vstupuješ právě teď. Právě tady a teď. Ve věku 14 let. Nějakým zatraceným psiskem. Hraj si se mnou. Teda nevím. Měla jsi to být před 2 hodinami. Tak kde jsi byla? Přece v divadle. Trochu jsme tu zkoušku přetáhli. Přijel se na nás podívat ten chlápek, co tu hru napsal. Už je dušička spokojená. Ne, Lolito. Já nesnáším, když mi lžeš. Klidně zavolej nějaké spolužačce. Třeba Moně. Já nebudu nikam volat. Nemám nejmenší. Že jste se na mě domluvili. Vlastně nemám nejmenší pochyby. Že jsi o nás všechno řekla. Ale nepovídej. Dole, z toho musí okamžitě přestat. Klidně tě zvrcli, odvezu a někde tě zavřu, ale tohle přestane, nebo za sebe neručím! Tak ty za sebe neručíš, hm? To já za sebe teprve neručím! Je mi z tebe zlé! Hnusíš se mi! Okamžitě odejdi do svého pokoje. To by se ti tak hodilo, co ty jeden prasáku? To ty z matku zabil, abys mě mohl v klidu zneužívat. Už tehdy, když byla naživu, si mě chtěl znásilnit. Ale nemysli si. Já ti uteču a vyspím se s prvním chlapem, který si o mě řekne. A ty nezmůžeš ani ně. Okamžitě mi ukážeš, kam schováváš všechny ty peníze. Houby ti ukážu. Všechny jsem je vydělala. Lolito. Lolito!
došla jsem k velkému rozhodnutí. Kašlu na to divadlo. Chci přestoupit na jinou školu. Já tuhle školu nenávidím. Fakticky. Už se tam nikdy nevrátím. Pojedeme jinam. A hned. Chci jet někam hodně daleko. Kašlu na to divadlo. Chápeš, co tím myslím? Odnes mě prosím tě do pokoje. Dnes mám nějak romantickou náladu. That is something you should know. Fear isn't such a new thing. Fear started long ago. Noviny. Co to by chtěl ten chlap? Který chlap? Aha, tamten. No ani nevím. Chtěl vědět, kde se tu dá najíst. Teď mě dobře poslouchej, Lo. Já nevím, jestli mi lžeš nebo ne, ale ten člověk jel dneska celý den za námi. Včera stálo u našeho hotelu jeho auto a já mám pocit, že já mám policie. Ty moc dobře víš, co se stane, jestli něco vyčmuchají. Já půjdu do chládku a ty půjdeš do polepšovny. Teď mi slovo od slova řekneš, o čem jste tam spolu mluvili. Jestli je to fakticky fízl. Tak ze všeho nejhorší by teď bylo dát mu najevo, že máme nahnáno. Nevšímej si ho, tatínku. Ptal se tě, kam jedeme? Ale tohle on přece ví. Teda, jestli je to opravdu policajt, tak by byla pěkná pitomost vzít teď roha. Další, prosím. Lolito, teď zůstaneš tady a budeš dělat jakoby nic. Ono se něco děje? Musím zajít k tomu holiči, musím vypadat jako spořádaný občan se svojí dcerou na výletě. Páni, ty seš ale prohnaný. Kdyby se tě na něco ptala, tak řekneš, že máš zakázáno mluvit s cizími lidmi a že tatínek přijde za chvíli, jasný? Viděl jsi toho medvěda v té výkladce? Úplně božský.
Jsi zvláštní stvoření, Lolita. Pořád mě něčím překvapuješ. Nemůže se mi líbit medvěd? Už jako malá jsem si vždycky přála mít medvěda. Jste na řadě, pane. Tak rozuměla jsi. To je vyloučeno. Dneska nemůžeme odjet. Vem si ten kufr. Vem si ho. Je to pěkně hnusný místo. Neviděla jsem tu nikde cukrárnu. Ale hotel tu mají hezky. U Stříbrné ostruhy. Tady jsou všude stejný. Za tatínkem, pojď. Pojď za mnou, hodičko moje. Pojď sem. Jsi můj medvídek, že? Pojď. Hodičko moje. Všechno bude jako dřív. Pojď. Lo? Co je ti, Lo? Vždy ty celá hoříš? Zavolej, prosím tě, doktora. Nesmíš být nemocný. Nesmíš, slyšíš? Poli to, nesmíš mě umřít. Je to jenom horečka. Já tě nepustím, neboj se. Počkej, všechno zařídím. Nesmíš být nemocná, víš? Počkej tady, chvilku. Jde tady sakra ten telefon. Thank you.
Hledá se Hajzová Dolores. Vlasy tmavé, prty jak růžička. Věk 5300 dní má dnes. Profese žádná. Nebo hvězdička. Kam se skrýváš, Hajzová Dolores? Proč pak se skrýváš, v čem je háček? Mluvím tu o máme jak spráskaný pes. Nemohu ven, pravil špaček. Kam se řítíš, Hajzová Dolores? Kouzelný koberec, jakou má známku? Že by tě obnoví ocelot dnes? Kde parkuješ, můj talismánku? Kdo je tvůj idol, Hajzová Dolores? Stále ta hvězda, ten vyschlý pramen? Jen samý šprým, zábava a ples, a dary a bary. Mám malá Carmen. Ach, Dolores, ta hudba mne mučí. Stále tančíš? Podobná vidina. Oba texasky, trička z pavučin. Jak lečím v kouče, osud svůj proklínám strážníku. Strážníku, tamhle hleďte. Dolores Hajzová a její milí. Pistoli vemte a za nimi jeďte. Teď palte, teď kryjte se chvíli. Strážníku, strážníku, tamto jsou oni. V dešti k výkladní skříní ven. Já pláču pro ní. Má jméno Hajzová. Hajzová Dolores. Ahoj, tati. Jak se máš? Já jsem vdaná. Čekám malý. Tenhle dopis se mi píše těžko. Už ze všeho cvokatím, protože nemáme dost peněz, aby jsme zaplatili dluhy a vypadli odtaď. Dykovi slíbili práci na Aljašce. Je to fantastická příležitost. Prosím tě, tati, pošli nám nějaký peníze. Píchli by nám 300-400, nebo i míň. Prosím tě, napiš. Jsou to už 2 roky. Prožila jsem tolik smutku a bolesti. Tvá čekající Doli. Schillerová. Páni, ty jsi přijel? Tamhle je Dick, posaď se. Mám ho zavolat? Ne, toho nehledám. Nehledáš koho?
Kde je? Poslyš, s tímhle už na mě nechoď. Ale ano. Dick o ničem neví a chci, aby to tak zůstalo. Jeho jméno. Myslela jsem, že to víš. Jeho jméno. Je to opravdu zbytečné. A nebo konec konců, vážně chceš vědět, kdo to byl? Tak teda byl to jediný muž, do kterého jsem kdy v životě byla zamilovaná. Všichni mu říkali Kvé. Claire Kilty. Přece ten dramatik, bratranec toho zubaře z Ramsdale. I matka ho znala. Kde je ten Gauner teď? Proč Gauner? Byl to v mnoha ohledech skvělý muž. On viděl do všeho. Byl to génius. Ale pořád se tam jenom pilo a fetovalo. A samozřejmě byl hotová zrůda ve věcech sexu. Odmítala jsem se toho účastnit. Čeho? Ale takový odporný věci. Dvě holky, dva kluci a tři nebo čtyři mužský. Jedna stará ženská to měla filmovat. Řekla jsem mu, že takový hnusárny nebudu dělat ani za nic. Že chci jenom jeho. A tak mě vykop. Teď už na tom stejně nezáleží. Lolito, život je příliš krátký. K našemu starému autu je to 20 kroků. Udělej těch 20 kroků hned, teď pojď tak, jak jsi. A budeme žít spolu. Chceš tím říct, že nám ty peníze dáš, jen když s tebou půjdu na hotel? Tohle chceš říct? Ale ne. Špatně jsi mě pochopila. Chci, abys opustila Dicka a tuhle hroznou díru. A odjela se mnou. Žít se mnou a umřít se mnou. Ty ses zbláznil? Lolito, rozmysli si to. Nic tě tady nedrží. V každém případě, když odmítneš, tak dostaneš svoje. Chceš tím říct, že nám dáváš 4000? Nedotýkej se mě, nebo umřu. Víš určitě, že se mnou nepojedeš? Není nějaká naděje, že se ke mně vrátí? Ne, miláčku, ne. Ne, to je vyloučeno. To bych se spíš vrátila ke Kvé. Myslím, že je od tebe vážně fantastický, že nám dáváš takovou spoustu peněz. Tím je všecko vyřešený a příští týden můžeme vyrazit. Už půjdu. Lolito, víš určitě, že ne zítra ani pozítří, ale jednou víš, že nebudeš chtít žít se mnou? Ne. Všechno by bylo jiné. Protože jsi přelstil hříšníka. Protože jsi přelstil lstivé. Když jsem stál nahý jako Adam před federálním zákonem a jeho páchnoucími hvězdami. Protože jsi mě podvedl a zneužil mou vnitřní zárodečnou nevinnost. Protože si vzal mou panenku, rozsekal ji na kusy a zahodil její hlavu. Proto za všechno, co si udělal, proto za všechno, co si neudělal, musíš zemřít. To je moc pěkná básnička. Pokud vím vaše nejlepší. Ale tohle jste trochu přehnali. To opatrnější. Takhle přece nemůžete pokračovat. Já jsem dramaturg. Napsal jsem komedie, fantazie, tragédie. Dejte mi tu věc. Pro Boha.
můžeš všechno a můžeš chtít, co cítím. Víš, můžeš ztratit, můžeš být, můžeš umřít. Částí jediné požehnané hmoty. Myslím na zubry a anděly, na prorocké sonety, na dědictví básníků. A to je jediná nesmrtelnost, kterou spolu můžeme sdílet. Má Lolito.